Zdravím všechny naše kamarády, klienty. Nacházím se v Open Sea Residence mezi obzorem a Běla. Máme tady poslední bytové jednotky v novostavbu. Šikovnou, krásnou, hezkou novostavbu. Valický bazénem, udržovaná zahrada. Kdybyste si něco chtěli požírit tady v tomto komplexu, tak neváhejte nám zavolat na číslo 608-953-953. Poskytneme vám veškeré byty, které tady jsou. Vy se najdete na www.mojenemovitostumorže.cz. Ukážu takto komplex. Krásně udělaný, designově, moderní prvky. S výtahem. Je tady spa a fitness. Uf, změť. Ukážu jedna z bytových jednotek, která je volná. Velmi hezký, prostorný, světlý byt, který na přízemí tady by měla být kuchyň. Tady máme sklep. Tady máme pokoj. Moderní koupelna. Velmi, velmi hezký. A tady je výstup. Tady je výstup tímto směrem. Máme tady pakety skla ze Švédska. A takhle tady vycházíte na zahradu. Váš byt. Velmi příjemný prostředí, daleko šumu, daleko všeho. Tady potřebujete auto, abyste mohli prostě se dostat i na nákup nemovitosti. Paráda. Máte zájem o tu nemovitost? Zavolejte 608 953 953 nebo na mojenemovitostumorže.cz.